Tradiční veletrh úsporného bydlení For Passive doplní v lednu nový projekt Cesty dřeva. Ke krátkému rozhovoru jsem se pozval manažerku tohoto veletrhu Michálu Duškovou. Hezký den, Michálo. Co všechno návštěvníci na novém veletrhu uvidí? Dobrý den. Veletrh Cesty dřeva nabízí návštěvníkům komplexní informace o tomto oblíbeném materiálu. Ukáže tak jeho cestu z lesa přes zpracování až po finální produkty. Velká část bude věnována využití dřeva ve stavebnictví, konkrétně dřevostavbám. Pro koho je ten veletrh určen? Troufám si říci, že pro celou rodinu. Rodiče si na našem veletrhu mohou udělat vizi o novém bydlení a děti si můžou zahrát na dětském hřišti, případně vyzkoušet oblíbené dřevěné dětské stavebnice. A můžeme se těšit na nějaké novinky? Ano, můžete. Návštěvníci se mohou zapojit do soutěže o projekt domu v hodnotě 50 000 korun. Michálo, děkuji za rozhovor a diváky srdečně zvu na nový veletrh Cesty dřeva, který se koná na pražském výstavišti PVA Expo Praha od 21. do 23. ledna 2016.